Jmenuji se Šárka Doležalová, v domácí péči pracuji 10 let, 2 roky jako hlavní sestra. Agentura ACME vznikla v Ústí nad Labem před 20 lety. Cílem agentury je zajistit komplexní péči v domácím prostředí, odbornou péči. V současné době zaměstnáváme 10 zdravotních sester a 6 administrativních pracovníků. Péče zahrnuje veškeré žilní odběry, odběry biologického materiálu, veškeré převazy, péče o stomie, o všechny vývody. Spolupracujeme se specialisty, s obvodními lékaři, pečujeme o děti a poskytujeme v domácím prostředí hospicovou péči u klientů v terminálním stádiu. Také ve spolupráci s Masarykovou nemocnicí, s onkologickým oddělením, kde úzce spolupracujeme s lékařem, který tuto péči indikuje. Podáváme parenterální výživu, což si myslím, že je velkou výhodou pro klienty v domácím prostředí, protože tito klienti by za normálních okolností bez domácí péče nemohli doma fungovat, naplno fungovat, museli by být někde hospitalizovaní. A myslím si, že je to pro ně velkým přínosem. Zaměřujeme se na péči komplexně, včetně psychoterapie, protože u spoustu klientů, když přijdou domů po nějaké dlouhé hospitalizaci, tak i jejich psychický stav, nejenom zdravotní, ale i psychický stav je zhoršený. To je velkou výhodou, protože ten klient, když je v pohodě, je spokojený, tak i ta doba té léčby se výrazně zkracuje a odrazí se to na celkovém stavu toho klienta. Jsou samozřejmě i situace, kdy se setkáváme s nějakými problémy v domácí péči. Sestřičky se velmi často setkávají s nedostatkem parkovacích míst po městě. Je to velmi obtížné, bohužel doposud nemáme jako zdravotní péče žádnou výjimku, která by nám umožňovala lépe zaparkovat, samozřejmě co nejblíž u toho klienta. Dalším problémem, s kterým se setkáváme, je oddělit pečovatelskou službu a zdravotní péči. Je potřeba to klientům vysvětlit, protože mnohdy se na nás obrací s žádostí o nákupy, o úklidy, o dovážku jídla. Takže je poučíme o tom, že domácí zdravotní péče je opravdu něco jiného. Je to péče, která je plně hrazená zdravotní pojišťovnou a tudíž není možný do toho zahrnovat pečovatelskou službu. Sestřičky si musí veškerý materiál ke klientovi přivést, mají ho k dispozici na agentuře, v zázemí agentury, takže materiál mají k dispozici, vozí si ho ke klientovi, což je taky velkou výhodou, klient už nemusí se o nic starat. Péče je poskytována, nebo péči doporučuje buď ošetřující lékař po propuštění z nemocnice, nebo praktický lékař, nebo specialista. Poskytujeme péči teď momentálně u 2 dětských pacientů, u 7leté holčičky a 5letého chlapečka, kdy za nimi dojíždíme do školy a do školky. Takže jim umožňujeme, aby mohli navštěvovat toto zařízení, aby mohli vlastně se jakoby plně aktivně zařadit mezi svoje vrstevníky. Takže tam je máme. Měli jsme v péči miminko 4měsíční, což byla péče na parenterální výživu, kdy byla holčička závislá, plně závislá na výživě, kterou maminka nebyla schopná poskytovat. Nicméně ve spolupráci s tou maminkou, rodinou a doporučení toho zdravotního zařízení, který nám ho předávalo, jsme byli schopni toto zajistit. Takže tam jsme tuto péči zajišťovali a fungovalo to. Jinak se to týká i třeba rehabilitací, kdy to dítě hodně záleží na spolupráci s pediatrem u těch dětí. Že jo? Pokud ten pediatr uváží tu situaci tak, jako že opravdu tu domácí péči doporučí bez ohledu nebo na základě nějakých zjištění, kdy ta rodina není schopná právě dopravit to dítě do toho zdravotního zařízení, tak s těma pediatrama spolupracujeme taky a máme v péči
dětské pacienty. U té hospicové péče je velká výhoda. Myslím si, že se dostává daleko víc v poslední době do podvědomí veřejnosti, že je spousta rodin, kteří by si přáli umožnit svým blízkým zemřít ve svém přirozeném prostředí. Takže naším úkolem je zmírnit tu bolest a poskytnout jim mít možnost zemřít doma důstojně, bez bolesti. A to je pro nás velká výhoda v tom, že spolupracujeme s lékařem, který ordinuje veškerou léčbu a my na základě těchto ordinací to provádíme. Myslím si, že velkou výhodou je umožnit té rodině psychoterapii, být s nima, projít si tím s nima, zodpovědět všechny otázky, protože je tam hodně otázek ohledně umírání. Spousta lidí si to ani nedovede představit, co to znamená v domácím prostředí, jaký jsou projevy toho umírání, co k tomu patří, co k tomu nepatří. A určitě v první řadě zmírnit bolest a hned v druhé řadě je strašně důležitá psychoterapie jak klienta, tak rodiny a provázet je až do úplného konce. Dalším problémem nebo lidé, kteří se setkají při hospitalizaci v nemocnici s jakoukoliv stomí nebo vývodem, tak je to výrazný handicap do života. Mají s tím nejenom ošetření, tak aby to uměli provést, protože v nemocnici jsou většinou hospitalizovaní 14 dní, 3 neděle, pak jsou propuštěni, není tam takový prostor na to, aby se adaptovali s tím novým handicapem, aby se naučili ošetřovat svůj handicap. Takže je vidět, že ten klient přijde domů, potřebuje nějakou adaptaci na to, aby se zžil s handicapem, aby se naučil se sám o to starat. Takže je úžasný vidět lidi, kteří přijdou domů ve výrazně zhoršeném psychickém stavu, mají obavy o svůj zdravotní stav, zda všechno zvládnou v domácím prostředí, zda budou schopni nadále žít normálně, vrátit se do života. A když se to povede a povede se, tak je to pro nás velkým úspěchem, protože za pár měsíců na tom člověku nikdo nic nepozná, že má takovýto handicap a obával se o to, jak to všechno zvládne. Veškeré zdravotní ošetření, které provádíme na základě doporučení, ať už teda specialisty nebo praktického lékaře, tak pravidelně praktického lékaře informujeme o zdravotním stavu klienta. I vzhledem k tomu, že dostaneme pacienta nebo klienta do péče s daným určitým problémem, tak k němu vždycky přistupujeme komplexně. Musíme se starat o jeho celkový zdravotní stav. To znamená, že pokud ho cokoliv jiného bolí, tak informujeme toho praktického lékaře a tu situaci řešíme i v tom domácím prostředí. Na základě dalšího doporučení toho praktického lékaře nebo specialisty, což je další velkou výhodou poskytování domácí péče, protože klient ví, že se má na koho obrátit a lze spousta věcí z toho domácího prostředí řešit. Hned při té první návštěvě se v tom jejich vlastním sociálním prostředí snažíme zjistit tu situaci, jaká je. A velkou výhodou je, že po propuštění, kdy ta péče je doporučená na 14 dní, kdyby to měl být ten čas určený k tomu, abychom zaučili buď toho klienta nebo tu rodinu, tak je během těch 14 dnů je na nás, abychom zjistili, jestli opravdu ten klient bude schopen se to naučit, nebo budeme mít možnost oslovit nějakého rodinného příslušníka. Takže během těch 14 dnů většinou zjistíme, jestli se to povede nebo nepovede. A pokud ne,
což se stává velmi málo. V současné době máme většinou klienty na kratší dobu, s tím, že je kompletně edukujeme, všechno je zaučíme a tu péči, pokud to lze a jsou zaučení klienti nebo rodina, tak ji ukončujeme. Takže takhle postupujeme i u rehabilitací, protože samozřejmě velkou výhodou, když za mnou přijde domů sestřička a bude se mnou cvičit do nekonečna a bude to pro mě velmi pohodlný, ale pokud jenom trošku ten zdravotní stav tomu klientovi umožní, aby si nadále eventuálně docházel sám někam, tak je péče ukončená, a nebo ho zaučíme v tom, aby si nadále rehabilitoval v domácím prostředí sám.